Tak vítejte u prvního videa, jak na Asanu. Odebřeme si Chrome, zadáme www.asana.com. Po načtení stránky vybereme možnost login tady nahoře. Zadáme e-mailovou adresu firemní. Přihlásíme se do Asany. Asana nám nabíhá tak. Takhle vypadá základní Asana. A může to vypadat v tuhle chvíli, že toho je hodně. Dostaneme se ke každému aspektu Asany a průběžně si to probereme, takže uděláme to nejjednodušší, co můžeme, a vyčistíme si to tak, že vytvoříme nový projekt. Pojmenujeme si ho jak na Asanu. Tak. A už vidíme, že máme nový projekt vytvořený a tady už je list úkolů. Začneme tím, že přidáme nový úkol. Nový úkol se přidává naprosto jednoduše, a to kliknutím do tohohle pole a začneme psát úkol. To znamená narovnat ceduly před firmou. Chci přidat další úkol, zmáčknu Enter. Vytvořit nové polepy výlohy. Enter a tak dále. Pokračuju v počtu všech těch úkolů, které chci. Jedna rychlá věc je, pokud chci přidat mezi tyhle ty dva úkoly další, kliknu na konec toho prvního úkolu a dám Enter. A napíšu úkol zprovoznit elektrokolo. Tak, v případě, že chci dát před tenhle úkol nahoru, tak kurzor umístím dopředu a zmáčknu Enter, tím pádem odskočím nahoru. A zadám další úkol, nevím, co dál se životem. Tak, takhle jsme si v rychlosti vytvořili úkoly. Když se na ně podíváme, narovnat ceduly před firmou. Tady vidíme detail úkolu. K detailu k úkolu vždycky můžeme přidat poznámku, můžeme přidat komentář a můžeme přidat tady různé další možnosti. Další věc, která je docela důležitá, je v případě, že si chcete trochu zpřehlednit seznam v projektu a chcete si to trochu oddělit, tak na to funguje velice dobrá věc, a to jsou oddělovače, nebo jak oni to nazývají, nová sekce. Nová sekce se dá přidat buď tak, že kliknu tady na nový a dám nová sekce, a napíšu název sekce, takže napíšu udělat po inventuře. Dobře, říkám. Dobře. A nebo můžu udělat sekci stylem nová sekce a nakonec dám dvojtečku. Tak. Pokud chci jakýkoliv úkol z těch, který jsem vytvořil, přesunout, že se to má udělat třeba až po inventuře, tak abych to měl přehledný, tak na něj najedu, chytnu ho, držím a přesunu ho do sekce, kam chci. Takhle si pěkně přesunu všechny úkoly a vím, že tyhle ty dva se týkají až po inventuře, tohle to je v nový sekci, takže můžeme kdykoliv přejmenovat, řekněme v budoucnu. Tak. Takže to je asi tak všechno, co se týká vytvoření úkolu. V dalším videu si ukážeme detaily, co se týkají jednotlivých úkolů a tak dále.